Vítejte u dalšího let's playe ze hry Dishonored The Knife of Dunwall. U mikrofonu je Matrix6XL a jdeme do finále. Co máme dělat je odrazit útok vševidoucích, zlikvidovat vševidoucího Humea? Ježíš Mara, to jsou slova. Osvobodit 4 své zabijáky, to znamená, že budeme mít asi nějaký brotherhood. Tady už jsem všechno vzal a pokračujeme dál tedy. Já jsem se rozhodl to teď doletsplayovat celé. Ať to stojí, kolik času chce. Samozřejmě se teď podíváme po patrech, co tady je a není. Tady není nic. A tady už by třeba něco mohlo být. Ne. OK, já hledám samozřejmě amulety a všecko tak... Hele. OK, tady jsou různé knihy a tak dále, které si můžete přečíst. Já to ale číst nebudu, protože to bychom natáhli hodně moc. Tam jsou zajatí zabijáci, OK. Vidím, že tohle je opět rozlehlá oblast, kde navíc je celkem pochmurno a tma. Takže asi půjdeme na toho, co je úplně na spodu a vezmeme to prostě od spodu. To jsem zvědav, co nás tady potká. Nebo kdo nás tady potká. Hele, tam je vševidoucí. Vševidoucí má takové zařízení, no, právě o tom mluvím, že nám to ruší. Zabijákům to ruší schopnosti. Už mají skákat, člověče. To bude těžký. Samozřejmě hraju jako pacifista, pokud tenhle ten díl sledujete jako první. Nesnažím se zabíjet, nemám ani ty své zabijáky. Člověče, co to je, proč na to, aha, ono to pulzuje, protože... Vlastně, jo, dobré, teď jsme z dosahu vševidoucího, tedy toho kreténa, co nám tou svou mašinkou vyzajatý zabiják, takže nezbývá nic jiného, pokud to chci udělat tajně, potichu, tak mi nezbývá nic jiného, než... Dobře, odsud bych mohl útočit. Odsud jsem z dosahu tého sračky. Co je? What the hell? OK, ty počkáš na pokyn, určitě na něho počkej. Super. Spíš bych potřeboval ten modrý elixír. Takže jdeme pro dalšího zabijáka, samozřejmě si to uložím. A já jsem si všiml, že F5 se... si dělají i screeny. Já vím, že se vám můj styl hraní moc nelíbí některý. Já jsem si toho vědom, protože nezabijím. Takže vy máte rádi krev. Já to vím, já vás znám. Ale... musíte mi bohužel prominouti, protože já se snažím aspoň jednu, i když tady jde zabíjet, aspoň jednu hru z několika udělat prostě tak, že nikoho nebudu zabíjet. To je pravda, no, ten nikdy nebude kecat, protože... Look at this. Are you paying attention? I am going to pull the pin in a moment. No one will even know you. What? I don't understand. My hands are bound. Untie me. I'll survive.
signal. Čekám na signál. Tak čekej. Takže, osvobodil jsem dalšího, takže ještě mi nám zbývají dva, že jo? Aspoň dva nebo více svých zajatých zabijáků, ze kterých ještě mi co... Ne. Samozřejmě, zajatý zabiják tam je další. Hele, tady jsou, člověče, já si úplně přestávám všímat. Hele, tady jsou dokonce lektvary, deníky. Samozřejmě si to můžete pauznout, pokud si to chcete přečíst, což vám doporučuji. Já konečně běru duševní lék. Nějaké ty kostěné amulety a takhle by se hodily, co? Hele, ten už mě člověče zvětřil. Parchanto, uno bastardo, počkat. To je velik rysy, toho si vůbec nevšímej. Co bych ale potřeboval, opravdu potřeboval, je najít nějakou runu. Je tady jedna runa. Kolik jich tady celkem může být? Nevíte? Jenom jedna? Dvě. Dvě runy. Dobře, zkusíme se dostat tam k té jedné. Aspoň k té jedné. Samozřejmě, pokud to jde, tak je zabijím, nebo teda zabijím. Ale tady by šel celkem vidět, že? Tě radši ukryju dovnitř. Protože tady by tě taky někdo mohl najít. Ale co to tady svítilo? Další kniha, OK, ať to máme pozbírané všechno tedy. Takže kde je ten druhej? Tam je runa. Mně se zdá, že tady tuhle oblast člověče znám. Hej. Hej, on mě uvidí. To jsem nechtěl. Repete. Takže tady bych řekl, že jich je víc. Jo, jsou tam dva. Rovna je tamhle. Počkej, já si ho můžu úplně minout. Kámo, ty jsi z mě nevšim? Dobře tedy. Takže tady je plán. Plán útoku vševidoucích. OK. This map shows a coordinated sweep of the flooded district. But the overseers here didn't stick to the plan. Someone must have tipped them off. Takže podívám se, jestli už si něco můžu vylepšit, nějaké schopnosti. Já bych potřeboval 6 run. 6 run, tohle to asi těžko už seberu. Samozřejmě tohle je nejdůležitější, hlavní vlastně změna v téhle hře a já to nepoužívám, že? Tohle se může, nemusí líbit. Tohle se někomu prostě nemusí líbit. Já mám takový nápad. Hasta šudy fasta. Zdechni, hajdle. Pohodička, paráda, takže... Vás fiknu někde sem, ty si člověče ani na to své fidlátko nezahrál. Cože, škoda, chtěl jsem si poslechnout pěknou písničku, která by mi úplně zlikvidovala schopnosti. OK, co je tady dál teda? Tady vlastně tahle oblast, myslím, že byla už i v Dishonored jako v
normálním, jako v ději. Posouvací šipka. Takže tam drží dalšího zajatého zabijáka. Takže jdeme za ním. Toho mám dost, toho mám maximální počet. Myslím si, budu čumět z okna, co? Samozřejmě tím směrem já jedu na. Tyjo, tady je! Tam jsou naši zabijáci. Já to vidím na zpomalení času. What was that? Get behind him. Ah, tak to se mi opět nevydařilo. Yes, yes. No, no. Things are bad. Could the city get any worse? Never doubt. Já se úplně soustředím na to. Asi je naskládám na jednu hromadu. OK. To by mohlo být, že jo? Takže se ještě nějak dostat nahoru. Now what? Tohle. Čiče, proč hraje ta hudba? Někdo o nás ví? Ne. Co to je? Pokom tam se střílí? Tam se po někom střílí, sakra. Jak já se dostanu na vrch. Tadyhle jsou okna, ale ty jsou zamřížované. Já jsem se vlastně dostal sem jak. Tohle není ta... já si budu muset projít celou tady tu oblast. A tady je další zajatý zabiják, OK. This one's done. There isn't any fight left in him. Okay, já si vezmu všechno, co potřebuji. OK, takže se podíváme, máme další vodítka k misi a samozřejmě nové amulety, takže co tady máme, robustnost. Já si to nechám tak, jak to je, všechno více zdraví a takhle je mi úplně k ničemu, já bych spíš potřeboval něco úplně jiného. Takže osvobodíme ještě jednoho, tady by vlastně mohlo být... Co ty to tady prohrabuješ? Co tady děláš? Co tady kradeš? Co rabuješ? What was that?
Já si nějak strumil zvuk nebo něco. Ok, takže znovu. Asi Chrissy, to nic, nevšímejte si toho. Všechno se zdá být v pořádku, to je zajímavé. Ale ne, člověče, slyšel jsem tasení mečů, jestli to nehodovalo, nebylo to. Vševidoucí zmrt a zabiják, náš zabiják je někde za ním. A já opět nemám manu. Čověče, zdá se mi to nebo se mi nějak sekla hudba? Ona se asi opravdu sekla hudba. Slyšíte to, jo? To dun, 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 dun. Nevím, jestli se to dá nějak vyřešit. Nebo jestli to tak má být správně. Já jsem teď celkem omezený, protože nemám manu a nemůžu používat své schopnosti úplně všechny. Things are bad. Could the city get any worse? Chances are very good. Takže tam je náš najatý, teda zajatý, najatý, zabiják zajatý. Vypadá to, že... budeme muset ukončit náš pacifismus. A... vypadá to, že se nám opravdu bugl zvuk, takže já budu muset... jsem nucen ukončit tenhle ten let's play. A pokračovat příštím, takže jo, díky, že jste se dívali, bohužel musím to ukončit. On se nějak teď bugl zvuk a já to musím restartovat, takže díky, že jste se dívali a čau čau.